Takže čau lidi, já si tam u dalšího Let's Play ze hry Shakes and Fidget a dneska jsme tady na privátním serveru, který jsem našel včera na YouTube, takže mi tady teda padají jenom epiky, což je úplně mega epic luxusní. Tak, já se tady podívám, teda zkusím si něco dokoupit, takže já teda koupím věci, které nemám. Spadla mi kosa, která se určitě bude hodit, protože to ještě nemám. Tak, tady koupím tohle a tohle. 112, tak na to mám úplně v pohodě. Tak, potom se podíváme do čaráčku, kdyby nám taky něco mohlo padnout. Ano, padl nám halloweenský. Tak, já nejdřív koupím tohle, to je prsten, že jo, jasně. Takže já si to nasadím a zkusíme sundat teda nějaký podzemko. Dneska jsem si už nedal zaznat z webkamery, protože to si dám až potom někdy jindy. Takže jdeme zkusit teda to podzemko. Tak to jsme teda pěkně sundali. Jsme do 40 napadly nám epické bodky, že jsou lepší, takže je nasadím. Docela nám to jako přibývají hodně ty levely, což je úplně luxusní. Takže teda už jsme na pozici 885. Tak, zkusíme tady koslivce. To jsme taky sundali a jsme v 54. Tak to teda si dáváme v pohodě, nemrtvým. To jsme si taky podali a podle nám epic 137, tak to je teda o hodně lepší. Tak, jdu do lstivého vampíra, kterého bych měl dát, ano, přesně tak. Nepad epic, škoda, jsme 63. Jo, já si budem natočím minutu 40, jo. Tak, to jsme sundali a nepadají zase epic, no. Jdeme do smrtky teda. Takže tady to je úplně luxusní privát, takže určitě dejte, dávám, no, nevím, jestli budu dávat do profisu, ale spíš ne, protože já nechci, aby se potom ten server zabagoval, protože když tam bude hrát hodně lidí, tak se zabaguje. Tak, to bych ještě měl dát, ale bude to už těžší. Jo, ale já mám strašně hodně životů, vlastně ne. Takže to sundáme si, úplně v pohodě. Takže já ho teda dám, ano, výborně jsem to krytknul. A padlo tady na 300, 183. Co si koupím, protože to je mnohem lepší. A máme tady Mr. Voodoo, kterého bych měl zase sundat úplně v pohodě, ano. Já pohodu 176, což je zase lepší. Masitý golem. To jsem taky sundal, už jsme 112 a tohle je lepší. Tahle já si teda jdu koupit novou zbraň, protože tahle, co máme, dost na nic. Jo. Teda prodám tohle a potom ty pantofle. Já bych si teda chtěl vytočit novou zbraň, ano, to podle rychle. Potom bych teda chtěl ten štětec, protože, aha, no, ani goldy. Stojí 12 000, no tak to je problém. No, dám si quest. Což tady je dokonce i mnoho prstínek, úplně na nic. Tačím 3 minutky, tak tohle video bude trvat jenom v chvíli. Třeba 5, no, zkusím jich pár sundat a potom bych sundat za kamerou, protože fakt nechci tady pořád sundat celou dobu podzemka. Už máme 823, takže ho fakt v pohodě sundám. Takže koukejte, mám strašně životů, takže bychom měli, jo, jasně. Tak to byla docela pohoda. A sundali jsme první celý pozemku, takže já jdu do vodního glomfa. Já zkusím takhle posundávat ty pozemky, protože mi budou padat docela lehce. No dobrý. Takže tak, no. Nepad furt epic, jako jo. To je docela blbý, protože já docela potřebuji ty epičky už. No vadí, no. Tak jako za kamerou tady sundám všechno, protože v příštím videu už by mohlo být 2, samozřejmě, jasně, no. Já v pohodě, ale jako už by mohlo něco padnout teda. Teď by měl padnout epič, tak nepad se houbičkáři vůbec. Spawn, Dungeoners, já to je to. Jasně. To je, jo, aha. Dobře, no, takže já jdu do elementára, kterého jsem sundal a ty je, pořád nepad epic. No, už natáčím 4 minuty, za chvíli už to ukončím. 150. Tak. Yes, epic.
Tak se za chvíli nasadím, jdeme do strašujícího démona, který by měl padnout, který je v pohodě a všechno tak, ten je dole a padne další epik, takže já si nasadím tyhle epiky, co mi nový padly. A poslední pozemko, co dneska už dám, takže pekelná bytost a potom to ukončím. Takže jdeme na ní. Dobře, jsem jí krytnul a je to tady, lidi. Je to konec dnešního videa. Takže pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, odběr a já se s vámi loučím a čus.